Tak jako bych vám dala radu, pokud chcete podnikat nebo pokud chcete tvrdě pracovat a vydělat si hodně peněz, tak já osobně bych řekla, že na prvním místě musí být ta velká jako vaše úsilí umět a chtít do toho jít plným srdcem a s plnou vervou dát do toho všechno, co umíte, protože pokud si myslíte, že někdo to za vás udělá, tak neudělá, takže hlavně, abyste se spolehali hlavně sami na sebe a na svoji práci a nehledali, že za vás to má udělat někdo jiný. A za druhý mít hodně trpělivost, protože trpělivost přináší růže, to mi říkala moje maminka, a takže někdy se to prostě nepodaří ne poprvý, ani ne podruhý, ani ne potřetí, ani ne po čtvrtý, ale ne po pátý už třeba, jo? Takže to nikdy nevzdávat a vlastně vždycky vydržet. A když to už nejde, tak se dejte třeba jenom 24 hodin, jako odpočiňte se, ale začněte prostě, vyspěte se a začněte znovu, protože to má smysl, protože vás to požene dál, pokud budete vlastně nezávislí a pracovat sami na sobě.